Jmenuji se Michal Ružička a dneska to je úplně první video ze série unboxingu. Chtěl bych ji natočit více. Jedná se o to, že mi asi pravděpodobně přijel stativ. Chci se ho rozbalit a chci vám ukázat přesně stativ, na co to je. Je to na telefon, tady mám nějaký telefon a mám tam i phone loader, což znamená stojí na ní. Tak většina youtuberů používá nůžky. Mám oktopus a vypadá to asi takto, no. První dojem, malý. Představil jsem si, že to bude větší, ale jo, má to pěnové, kdyby to šlo ohmatat, má to pěnové a dá se to, ono se to dají zahýbat. Super, každopádně předpokládám, že si ji budu pořizovat víc. A zrovna jsem dneska jeden takový viděl. Teď si rozbalím ten držák na mobil. Já bych vám ukázal, jak to tam asi bude. Tak, tady si to můžeme povolit a vytáhnout. Tyhle, doufám, že to neurvu. Teď to tam nějak namontuju. Vím, že je na foťák, to je taky. Na kameru, zrcadlovku konkrétně. Tak, teď to tam namontuju. Já to dělám úplně prvně, držím prvně v ruce. Paráda, paráda, paráda. A teď ty unboxingy budou lepší, protože poněvadž mi tam bude stát mobil a ne tamto. Stojí, můžu přes něj natáčet, můžu tam koukat a vypadá to dost dobře. Můžu to normálně dát a takhle chytit jako selfie tyč. A takhle. Čus, borcí. A vypadá to dost pěkně. Zrovna červeno-černý, protože mám taky set červeno-černý mobilov a všechno. Děkuji, že jste video dokoukali, až jsem, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like. A já se s vámi loučím. Jmenuji se Michal a u dalších videí. Naschledanou.